Krásný den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního večerního vysílání. Mé jméno Suvene a mým dnešním hostem je herec a daber Alexej Piškov. Vítejte. Dneska zase jsme zavítali po delší době do virtuálním mostem do Národního divadla, protože tady mistr je spojen i s tímto místem. Já jsem se díval trošku do historie a vím, že jste začínal v roce 88. No, myslím si, že daleko dřív, protože když jsme byli ještě na Damu, tak si nás si mě vyhlídl pan režisér Macháček v roce 80 do Bílé nemoci, kde hráli v plný palvě ty čtyři Hrušinský, Lukavský, Kemr, Somr. Takže to člověk byl úplně tak jako se klepal. Tak jsem tak nějak do toho 87. tam s nima koketoval různě, jsem tam hostoval. Byť jsem nebyl možno mě přijmout, protože můj tatínek byl naštěstí vyloučený ze strany komunistické, tak já jsem neměl šanci, aby mě byla Praha zapovězená. To byla pro mě taková klika, protože jsem šel do angažmá do Ostravy, kde byla fantastická parta vynikajících herců, vynikající soubor. A za rohem jsem měl chalupu v Beskydech, takže to byly nádherných 7 let. Pak jsem se vrátil do Prahy a to už se ta situace začala uvolňovat. A stálou smlouvu jsem dostal od roku 88. Když Národní divadlo, tak samozřejmě věřím, že spoustu zajímavých her a zmínil jste spoustu, jako myslím si, že byl ctěných herců. Co je tam, jakože byste si vzpomněl, jakože si říkáte, to je fakt, to jsem si fakt užil? Tak je toho mraky, není toho málo. Já myslím, že celou tu dobu, až do toho roku 2016, kdy jsem byl po dohodě vyhozen. Diplomaticky řečeno. Ano, po dohodě jsem byl vyhozen. Tak já si myslím, že tam není chyba. Ono ta doba těch absolutních bardů hereckých, která existovala minimálně do toho roku 2000 a něco, tak potkávat se s nima na tom jevišti bylo nadpozemský a nemůžu teď něco vyzdvihnout nad něco, protože těch věcí bylo strašně moc bezvadných. Musím říct, že pro mě představujete jako takový zvláštní kontrast toho, že samozřejmě velmi známý hlas. O tom se ještě zmíníme. A pak jsem vlastně vás objevil díky hře Sluha dvou pánů. Jsem viděl, jak tam excelujete, sekundujete Mirkovi Donutilovi. To bylo velice zajímavé, protože já jsem v tom Sluhově vystupoval od nějaký 130. reprízy po 350. A mě ta práce docela bavila, i když neměli uvnitř toho ne souboru, myslím, jako vůbec toho, co, jak se prostě Národní divadlo vidělo, nemělo moc příznivců, ale být s ním na tom jevišti a nedarovat mu to, protože já jsem vlastně hrál jeho pána, že jo. Tak Mirek je excelentní hráč, který nenechá člověka jen takhle v legraci, jakoby takhle na tom jevišti a mě ty souboje s ním jako v tom dobrým slova smyslu souboje, myslím, jo. Mě docela bavili a počase, já jsem neviděl ten záznam nikdy, až teď nedávno, asi před rokem ho to dávali
A zjistil jsem, že díky tomu, že to byl záznam, a že teda tam se nemohli dělat, protože samozřejmě herec je taky tak trošku jakoby lascivní, namazat na to chleba, jakmile se začnou lidi smát, tak mu začne přidávat. To se stává, to se děje. Takže v tom záznamu to není možný a najednou z toho vznikl takový záznam úžasnýho se, jako prostě snímnutí ty věci úplně v čistotě a myslím si, že se hodně povede. Příjemný to bylo. Musím říct, že je to něco, co jako rád se k tomu vracím, že jsem ten záznam podařil někde získat a že jsem ho několikrát viděl a musím říct, jako, že mě fakt baví. Jako, že to je představení, které mě velmi jako chytlo a že mě baví v tom pojetí. Jaký je váš názor? Marek Donutil říkal, že mu přišlo, že jako do Národního divadla humor nepatří v tomhle tom rozsahu. Přiznám se, že jsem se zarazil, jako že by bylo tak Národní divadlo konzervativní. Ne, nevím, já jsem tohleto od Mirka nikdy neslyšel. A myslím si, že tam jako se dost komedii povedlo a vyrobilo. No. Právě proto jsem říkal, proč jako to na to narážíš. Nevím, já jsem něco naznačoval v tom slova smyslu, že zevnitř tam byli i takoví nepříznivci týhletý věci, ale nedovedu si, protože jsme kdysi dávno dělali Tartifa se panem Strniskem, což jako byla neuvěřitelně geniálně komická zále. Nevidím tam takovouhle věc. Jo, Naši Furianti, přece to je velká komedie a tyhle ty věci, takže tady tahle ta specifika toho sluhy, že jednak docáhl takových repríz a že to byl takový fenomén, jakoby, jo, tak to je prostě výjimečná záležitost a já teda jsem se s tím moc nesetkal. S tímhle, s tím, co četl jsem, že to mělo asi 500 repříz. 600, myslím, že 600 dokonce. No. Takže jakože velmi úspěšný. A jedna z věcí, která mě vždycky fascinovala jako na herectví, jako na fenoménu herectví, je, jestli vy jakožto herec se stáváte tou postavou, nebo jestli vy hrajete. Jaká je vlastně ta psychologie zatím, že když člověk vlastně dostane roli, jestli se jako stotožní s tou rolí a vlastně stane se tím, koho představuje, ať už je to Hamlet, nebo sluha, nebo jeho pán, nebo prostě ta postava. A nebo jestli tam jako, že to jako, že to tomu dáte vlastně. Já nerozumím tomu, že se tomu dáte, tomu moc nerozumím, ale jako já, když budu vycházet ze svých vlastních zkušeností, protože jsem si odehrál hodně krásných, velkých i titulních rolí, tak pochopitelně se člověk nějakým způsobem do toho musí vnořit. A teď záleží na typu herce, na člověku, jakou má výchovu, co dostal do vínku, do tohohle z toho povolání. Prostě já jsem si jednou zažil takovou věc. My jsme byli vždycky učení jako být vevnitř. Jo. Ale pak jsem zažil jednou takovou strašnou věc, když jsem hostoval v Šumperském divadle, protože mě to strašně zajímalo, ve hře Ďábel proti Bohu, Bobliga z Edelštatu, což je fenomenální záležitost, i postava jakoby historická. A my jsme to, já jsem řekl, že to v žádném případě nebudu hrát pro školy, samozřejmě jsem dvakrát musel hrát pro ty školy. Že jo. A hráli jsme pro nějaký řezníky, učně, a první 10 minut jsem byl na jeviště, říkal jsem si, tak jsou dvě možnosti. Buď okamžitě odjedu, anebo to odchodím. A vydržel jsem to, odchodil jsem to a najednou jsem zjistil, že je možný i tak hrát divadlo. Jako, že se člověk nezapotí. Je jistý druh těchhle z těch kolegů, který to takhle mají, že nad to jakoby jsou povznesený a myslejí si, že to není vidět, ale ono to vidět je. Ale já mám strašně rád, že člověk té věci, že si dá prostě tu práci a nastuduje si prostě tu, já nevím, povahu toho krysaře, který ho třeba hraje, jo? Nebo já nevím, koho bych ještě jmenoval, kohokoliv. A s tím dějem prostě jde a prožije si ho. To si myslím, že je fenomenální. Ale co miluju úplně nejvíc, samozřejmě, když člověk je in, nebo prostě když je vevnitř, a má pořád ještě nad tím takový trošku nadhled. Tak to je úplně, myslím, optimum.
Skvěle. Když se bavíme o herectví, tak vlastně ještě jeden fenomen, který s váma už se spojený, který jsem vlastně pro sebe objevil, a to jsou shakespearovské slavnosti. A vy jste vlastně zmínili, jsme se tady potkali poprvé, takže je to vlastně něco, co, čemu vy jste dal jako možnost vzniknout. Tak jako je to, jako není to úplně tak až moje zásluha, protože v roce 90, když se otevřel Pražský hrad po x desetiletích, tak Alois Bejblík, vynikající shakespearovský překladatel, který už není mezi námi, Honza Kačer a Tomáš Tepr, se rozhodli, že bychom tam mohli oživit ten dům dětí, dnešní teda samozřejmě prokrabství. A hráli jsme tam v roce 90 a 91 se noci svatojánské, což bylo neuvěřitelné. Prostě ta euforie po té sametovce v roli Puka Miloš Kopecký. Takže a v roli těch elfíků dnešní hvězdy, jako Radek Holub a tyhle ti lidi, jo. Tak mě to už tehdy strašně, jakoby jsem si říkal, tak to pro Boha, to je přece nádherná, záleží to nádherné místo. A tenhle ten věm mě prostě držel a vlastně díky tomu jsem přišel na to, že by to mohlo nějakým způsobem dál pokračovat. A ty začátky byly velice, velice, velice takový dojemný, romantický, krásný, kdy jsem ještě v pracovně na Konzulu v roce 93 vymýšlel název té akce, že se to hraje v létě, Shakespeare. A vlastně Shakespeare, to je taková slavnost. Z toho vznikl ten název. No a... A pokračovali jsme dál s tím, že já jsem si říkal, protože jsem byl vždycky, já mám jeden problém, já jsem velmi, velmi se snažím být tvůrčí, což trošku někdy mě sklouzává i do toho podnikání kolem té kultury, ale nikdy jsem nechtěl sedět na dvou židlích a pak jsem si říkal, no a byl jsem ještě činej samozřejmě jako člen Národního divadla, já jsem léta neměl vlastně prázdniny, protože se začalo někdy v dubnu připravovat léto. Skončila sezona v Národním, léto v Náhradě, zase skončilo léto, začala sezona v Národním. A tehdy jsem si říkal, že prostě jakmile to bude mít samozřejmě nějakou tradici a bude jistý, že to má lidi kolem sebe, který to umí dotáhnout dál, tak já budu odcházet. A já mám rád ty odchody, kdy člověk něco vymyslí, ono se to vyrobí, a pak se člověk řekne, fajn, to bylo prima, jdeme dál, zkusíme ještě něco. To je úžasné. Že velmi kreativní duch, to je skvělý. Myslím si, že, nebo předpokládám, že jeden z těch důvodů, jako, proč vlastně vy máte divadelní společnost. No, dalo by se to tak říct. Dalo by se to tak říct. A právě jsem jako zatím cítil, že tam je jako vlastně jakási touha tvořit sám podle sebe. Nebo jako abyste tomu mohl říkat, jak se říká pane. Můžeme přiblížit víc? Protože vím, že fungujete 7 let, jestli to říkám ano. Správně. Tak teď už nefungujeme rok. Teď nefungujete rok, ano. To je ale, stěná stránka. Ale já jsem samozřejmě... Tohle to vlastně od té doby těch Shakespeareů jsem tam někam ještě zabrousil, jako dokonce do Liberecký Činohory, kde jsem pár let šéfoval. A říkal jsem si vždycky, že mě to naplňuje, jako protože tu máte něco jako můj strejda, táty, nejstarší brácha. Vždycky maloval a učil mě malovat. Moje maminka to ve mně úspěšně zabila, když chtěla, abych ji dělal nějaký kroniky do mateřské školky. Tak jsem se dal na herectví. A to je něco podobného. To je jako, když si vezmete plátno a máte nápad a zkusíte to nějakým způsobem. Mm-hmm. Mají někteří velkou kliku jako herci. Mám velmi rád kolegy z Davidského divadla, protože to, co dneska vidíme s tím Davidským divadlem, tak to mělo nějaký začátek. A ten nebyl vůbec jednoduchý, samozřejmě. Ale to se sešla parta výborných lidí, kteří moc dobře věděli, co chtějí. Od šéfa, režiséra přes kolegy, kteří tam do toho dávali všechno za strašně malý peníze a ono se to vždycky potom vrátí.
A to je ten systém, který je, myslím, strašně dobrý. A jestli jediný, co může člověk udělat, když, aby nebyl jenom jako, jakoby, když to řeknu takhle, úplně jakoby, aby nebyl jako ovce, která prostě jenom čeká na to, jakou dostane příležitost, tak to je systém, který mi vyhovuje a je to v prima. Možná ještě zmínit divadelní společnost, koučovná divadelní společnost? V podstatě jo, protože já jsem byl v jednom divadle s soukromým, rozešli jsme se nějakým způsobem v názorech, mě to vůbec nevadí, to je to logický, to je normální, to se stává. A já prostě nejsem ten typ, který by seděl za stolem a dělal ředitele, který prostě bude sedět a bude ty lidi nějakým způsobem organizovat. Takže my se spíš zabýváme tím, že si vymyslíme hru, repertoár, oslovíme se dohromady lidi, kteří se mají docela rádi. A s těma věcma jsme v podstatě, jako, ano, kočovní, protože i v Praze, kde hrajeme, tak jsme vždycky hosty nějakého divadla, že jo. A myslím si, že to je docela hezká záležitost, jmenujeme se Studio Bouře, takže www.studiobouře.cz a tam uvidí naši posluchači a diváci, co máme za repertoár a věřím a doufám, že tuhle situaci udržíme, která prostě a neklekneme úplně pod na dno, aby jsme se nerozpadli, aby jsme byli schopní se vyrazit ve chvíli, kdy nám to bude umožněno. Protože si myslím, že pokud v tomhle s tom spolku pracují lidi jako Jitka Čvančarová, já nechci jmenovat úplně všechny, protože jich je asi 40, ale Michal Dlouhý, Jana Janěková starší, Honza Revaj, Igor Bareš a tak dále, omlouvám se, koho jsem nemenoval, jo. Ale je jich fakt hodně a fakt výborných hráčů. Takže nějak se nesnažíme dělat jenom komedie, což není zas až tak jednoduchý dělat francouzskou konverzačku, protože to je velice těžká záležitost, ale jsou to i věci, které jsou strašně zajímavé a dojemné. Jako na repertoáru máme už asi 10 let. Cenu za něžnost, což někteří diváci, posluchači znají jako film americký slavný. A ten končí takzvaně smrtí, ale takovým tím laskavým pozastavením se o tom životě. A lidi to mají rádi. Takže i tak tímto směrem se vydáváme. A do té doby, než se děje to, co se děje, nebo co se začalo dít, jsme byli docela úspěšní díky tomu právě, že si dáváme záležet hodně na kvalitě a věřím, že se to zase pohne zpátky. Já vím, že jsme se bavili, že to je samozřejmě teď náročná situace. Je vlastně, máte teď projekt na záchranu, jestli můžeme zmínit. Můžeme, já budu rád, když to zmíníme, protože protože upřímně prostě já si nechci tady nějak stěžovat, plakat nebo něco takového, ale faktum... Ale jsme na tom všichni bídně... Faktum je takový, že naše vedení tohoto státu se k nám chová velmi, velmi prapodivně, když to řeknu slušně. Takže my jsme na žádné kompenzace zatím nedosáhli a bylo mi nabídnuto, aby jsme se teda zúčastnili takový prostě existence firmy, která si říká Donio, kdy nám dali laskavý prostor pro to, abychom se tam prezentovali, protože www.donio.cz pořádá sbírky na cokoliv v podstatě, od zdraví přes cokoliv, to mi vy moc dobře víte, až po kulturu, kultura žije. Jsem byl překvapený, že už se tam nějaký korunky přikutálely a když budou posluchači, jestli si vzpomenou někteří, že už na našich hrách byli a chtěli by znova, já si myslím, že přikutály se tam třeba i trošku vyšší částky, ale mě nejvíc baví takové ty částky, kdy tam někdo pošle 300 nebo stovku nebo 500 maximálně, v tom slova smyslu, že nám dá tím najevo, že nám strašně fandí a že si strašně přeje, že až to moc přeje, až to přejde, aby mohl znova do toho divadla jít, protože
Já jsem sice takový kráčející asfér, což je takový styl člověka, který jde s tím světem sám a nějak se na nic neohlíží v tom slova smyslu, že by čekal někde nějakou pomoc. Takže já s tou situací jsem tak trochu srovnaný, ale já si nedovedu představit a taky se mě to trochu dotýká sedět takhle dlouho doma, nesmět nikam, na co jsme byli zvyklí, i nejenom na tu humoriádu, jako že si člověk šel ulehčit, ale že se vzdělával. Mm-hmm. To všechno je teď zastavený. Nechci dohlížet toho, co to přinese. Takže doufám, že se to co nejdřív rozvolní. A když řeknu stránky www.donio.cz/studiobouře. Když nás tam pozdravíte i za blbej 50 korun, budeme rádi. Já myslím, že už tady čtu, že jako je, slyším hlas Bruce Willise a jeho Oldmana, to je milý. Takže třeba to bude i za víc. Děkuju. No, snad jo. aby jsme jako trošku změnili téma, fenomén dubbingu, když už to ta paní tady jako načetla, je, jestli to dohlídnete, tak tam prostě vidíte. Konec konců, přátelé, využijte jedinečné příležitosti, pokud máte nějakou otázku tady přímo na Alexe Piška, tak můžete toho využít. A zmíním dubbing. Dubbing v České republice nebo v Československu, ještě vezmu historicky, je určitě fenomén par excellence. Pochopil jsem, že něco takového jako ve světě není úplně běžný. Ne. Já myslím, že ne, protože třeba v tom Německu dubbing existuje úplně normálně, co vím, ale tam je to specificky, ale tady už taky malinko, že jsou čistě dubbingoví herci a že se to trošku jako rozlišuje. Ale je pravda, že historie a tradice dubbingu Československé republiky a České republiky je obrovská a fenomenální. To si nebudeme namlouvat. Já vím, že je, a chápu to, spousta lidí, kteří mají rádi spíš ten originál, protože se ne vždy bylo období, kdy se ty dubbingy opravdu teda dělaly velmi zlé po revoluci chvíli. A samozřejmě takový to, jak to bylo smíchané všechno od těch originálů, tak to ten dubbing prostě poničil, tak někteří lidé mají rádi spíš ty originály, ale musím říct, že já jsem prošel školou dubbingu takovou, že jsem rád, že jsem se toho nějakým způsobem účastnil a je to příjemná disciplína. Musím říct, že jsem byl velmi překvapen, kolik hlasů, nebo respektive kolik osobností vlastně má váš hlas v českém světě, že jsem se podíval na Wikipedii a říkal wow. Mě říkal, kdy to jsme točili toho Rapla a mě to říkal jeden řidič, který je takový hodně to a říkal mi, víte, kolik jste udělal dubbingových rolí? No. Říkal, no to teda nevím. Já jsem si to vyjel, jste na 4 A4-kových stránkách. Říkal, věřím. Ty brdě, tak to nevím. To. A teď jsem pro nějaký stream, nebo já nevím, kde by to bylo, když jsem dělal prostě takový rozhovor a oni vytáhli věci, které já už jsem i zapomněl. Jako jo. Takže příjemný. Musím říct, že jsem byl taky velmi překvapený, protože jsem si říkal, no tak jasně, Bruce Willis a třeba tady napovídá Gary Oldmana a pak jsem říkal, tyjo, a teď jsem koukám na ten, to je hodně dlouhý. Samozřejmě pak se si člověk jako vybaví, že samozřejmě vy děláte i nějaký voice-overy nebo nějaký namlouváte nějaké věci. Je nějaká z těch postav, když vezmeme buď Bruce Willis nebo ještě někdo z těch herců, který jako jste, že jste si to jako fakt užíval, že to bylo vlastně jako kdybyste toho parťáka mělo vedle sebe? No, to je to, co jsme si říkali na začátku ohledně herectví jako takového vůbec. Mě třeba jako absolutně fascinuje ten Brusák, protože on je přesně ten člověk, který je in, prostě absolutně. Ale je na něm pořád vidět, že je tak nad tím ještě trošičku. Jo. A kdybyste se mě zeptala tyhle ty otázky, jsem tam dostávám, jestli on nebo Gary, je to těžký, protože Gary je pro mě taky fenomén nádherný. Já si pamatuju, když jsme dělali Drákulu, tak já jsem vyběhl po těch 4 hodinách
z toho studia a říkám, Ježíši Kriste, jak ho někdo mohl nenávidět, když on byl 400 let nešťastně zamilovaný. Vidím, on za to vůbec nemůže. Gary byl fantastický, to byl úplně, to byl přenádherný biják, nebo je přenádherný biják. Ale je těch herců víc a zase musím říct, zaplať Bůh, že to neskončilo, i když to chvíli tak bohužel vypadalo, že pozor, tak to je hlas Willise, tak toho nemůžeme obsadit někam jinam. Ale Sean Bean mi spadl do klína taky, tak, a to je taky nádherný hráč. Takže to je příjemná disciplína. A jak jste se vlastně k Bruce Willisem dostal? Kdo přišel s tím nápadem, že by a Bruce Willis? No, protože já jsem se pustil originál a říkám, to je ten je plochej, jo? No, my jsme, když začal ten boom po tom 90. roce, tak jsme dojížděli. Hodně se pracovalo na dabinzích, protože tady ty filmy nebyly a najednou to jako tsunami přiběhlo. Jsme dojížděli na Budíkov pracovat. A taková bezvadná parta, můj kamarád a přítel Honza Morávek a režisérka Vlaďka Vildová, Karolina Průšová, která tam s nima byla, ta dělala toho Drákulu právě. Tak Honza s Vlaďkou prostě řekli, pojď zkusíme ho na nějaký biják. A já teď si vám neřeknu přesně ten název, tak tam jsem si ho zadaboval poprvé. A přišel Moonlighting. Mm-hmm. A oni to teda riskli a dali ho mně. To byl postgraduál neuvěřitelný, protože jako tam se dělo takové věci, kdy se děli ve studiu, já jsem po mamince trošku horkokrevnej. A většinou se stávalo to, že za nějakou dobu jsem to nevydržel a začal lítat mikrofon a židličky. A oni všichni seděli a byli v klidu, protože to byl fakt postgraduál. Já jsem si bral ty jeho texty domů, protože on měl dvoustránkový monology, písničky různý. Tak jsem si to musel načítat, protože on měnil různě tempa, prostě všechno. To se nedalo prostě jednou se na to podívat a jet. Tam jsem dostal těžkou zátěž od něj. Tak jako. Ale tím jsme se někam posunuli dál a přišla celá plejáda dalších věcí. Já upřímně opravdu nejvíc miluju ty jeho filmy, jako je Fifth Element. Mm-hmm. Tady někdo napovídá, že je úžasný Pátý element. Ano. Což potvrzuju jako... A ještě jsem tam jeden viděl. Pak miluju jeho film, který se jmenuje Poslední zůstává. Jo. A ono je, a pak samozřejmě jsou... Šestý smysl třeba. Šestý smysl, jasně. Fantazie. A pak samozřejmě série The Heart, že jo. Kde 12 opic, já jsem ho vytáčel, protože dneska už ta technika je tak strašně dobrá, že můžete být v tom studiu sám. A já jsem si říkal, ježiš, co to je za škvár, to je něco nesmyslného. Pak jsem ten film viděl a takhle mi prostě stávaly chlupy na tom. A taky umějí dělat takový jakoby lidsky zvláštní záležitosti, kdy chytají za srdíčko. A to je ten Armageddon třeba. Mm-hmm. To je prostě jo. Ten závěr toho Armageddonu tam prostě, no to je strašný. Jo. Jako to spektrum je silný, jo. Když, to jsme se bavili, jakože kromě Bruce Willisa, že Gary Oldman. Gary Oldman je taky fenomenální. Já si právě pamatuju, jako výraznou postavu jsem zaznamenal právě vlastně, jak když hrál s Brucem Willisem v Pátém elementu. No, tam byl problém, protože... Koho se vybrat? Oni chtěli, aby dělal Garyho a já jsem říkal, hele, ne. Ale oni jsou tam každý tak jinej. Já jsem dokonce nabízel, že je udělám oba dva, ale to na to nepřistoupili. Ale Pavel Trávniček ho udělal krásně, toho Garyho tam a bylo to fajn. Je to, připouštím se teď ani nevybavu, jestli někdy jste byl vlastně v té situaci, kdy vlastně jako byste opravdu hrál dvě postavy a vlastně musel jste to jako uhrát tím rejstříkem, že to některý dabeři to tak dělají. Ne, jako byl jsem na několika, to bylo právě ta doba, kdy se dělali ty rychlodabingy a nevím co, kdy každý měl, dejme tomu, 4 role v tom filmu a to jsem tak jako, tím jsem tak nějak prosvištěl, jako někam jsem dorazil tamhle do zdi a prošel jsem tou zdí. Naštěstí ne, je to, já je obdivuju ty svoje kolegy, kteří jsou v podstatě dnes a denně v těch studiích a poptávka je a je zapotřebí ty věci asi dělat.
ale mě spíš vyhovuje tahle ta situace, jako mám já teď. Tak. Takže jsou ještě příležitosti, kde já nevím, jestli teď, já jsem se díval, jestli Bruce Willis něco produkuje. Já jsem teď tam, v lednu jsem něco dělal, jako nějaké, a ten už snad dokonce šel na Primě. Ale jo, jako dokonce jsem četl, že má letos snad natočit 5 bijáků, tak doufám, že se budeš, chlapče, snažit. Jo, má to tam docela dost. Charlotteové písmo, taky krásné. Charlotteové písmo je krásný, no, jo. Gary. A já nevím, jestli to posluchači znají, s tím je spojená jedna taková historka, co si budeme povídat, máme to všichni rádi, někteří, které obdivuju, jsou totálními abstinenty, ale někdy to člověkovi ujede. Tam je taková scéna. Taková scéna, kdy on má to kázání z toho. Že? A to je neskutečně nádherně natočený. A s tím se váže taková story, že Gary byl tak těsně ten den unavený. Společensky? Ano. Že mysleli, že to nenatočí. Tak to točili opravdu po těch asi větách a tak přemýšleli, co s tím provedou a pak z toho vznikla fenomenální scéna, kdy se prostě on se prolíná různě. Mm-hmm. Tak to jenom, buď je to zkazka, nebo je to pravda, jako stávají se tyhle ty věci, ale někdy z takových věcí vznikají fantastické. Mm. A Charlotteové písmo bylo výborné. Mm-hmm. Skvěle. Ještě asi určitě stojí za to zmínit, že nejste jenom divadelní herec, ale filmový herec a že je teď posledních 5 let, co to bylo, poslední díl, poslední klapka jistého seriálu, který jste zmínil. A... Ne, před 5 lety jsme ho v podstatě začali točit svým způsobem. Filmový herec já nemůžu říct, že jsem nějak výrazně, protože toho filmu jsem toho moc nenatočil. Spíš dejme tomu pro televizi, pro jako filmovým způsobem a film, což vlastně já jsem zabalil nějakým způsobem v jisté době, protože člověk jede po té dálnici nebo po silnici v Praze a já jim to přeju těm kolegům, ale v podstatě na vás koukají furt ti samý lidi a jakoby těch herců bylo málo, přeju jim to. Ale já jsem si řekl, aha, no tak jasně, takhle, tak sem nepatřím, nevadí, nemůžu mít všechno. No, ale najednou se v roce 13-14 objevil jeden takový človíček, který mi řekl, že by mě chtěli někam do nějakého filmu. Já říkám, na casting? Ne, vás. Kam, cože, odkud to spadlo nebo něco. A to střih vzniklo velké asi 4leté nebo skoro 5leté období, které začínalo Gangstrem K., mm-hmm. Gangster K2, kde jsme se poznali s režisérem Pachlem a na to volně navázala seriál, který se jmenuje Rappel. A když už by nikdy nic, tak ta práce na tom seriálu pro mě osobně, jakoby umělecky nebo já nevím, herecky, byla tak krásná, že prostě... Je to takový zářez navždy, protože, co si budeme povídat, já to klidně řeknu, teď ho už po druhé opakujou, což je nevídaný v podstatě. A díval jsem se na první díl s takovou nostalgií a vůbec mě nezajímá Piško tam vzát, vůbec ten mě tam nezajímá v těch záběrech, ale zjistil jsem, že ten Marek Janda, kameraman, a Honza Pachl udělali tak přenádhernou záležitost, jako myslím vůbec vizuálně, těmi příběhy, ta parta těch blbců, kterým já tam velím, těch nádherných kolegů, Lukáš Příkazský, Tomáš Jeřábek, Lucka, Žáčková, prostě naprosto, a do toho k tomu ten Rappel, jo, který byl úplně z jiného světa, no, tak jako Hynek Čermák, takže velká zkušenost a dalo by se říct, to mi říkala Jitka Ješková, že jsem to někde říkal, že to byl obrovský dárek od pana režiséra k mým kulatinám určitě. Hmm. Jako musím říct, že jsem se díval na recenze na CSFD a že jako lidi si to velmi chválí. Já jsem rád. Že to má jako velmi dobrý skóre.
a v té záplavě filmů a seriálů, který tady vznikají v této době, hluboký nádech, hluboký výdech, tak je to jakoby, jako, že to svítí červeně, jo? Což myslím doslova, protože na co se faduje, když se to lidem líbí, jak to svítí červeně. Takže to je fajn. Co ještě by se dalo říct? Určitě my jsme se vlastně potkali kvůli tomu, že jsme si tak jako zasteskli, že to divadlo teď jako je trošku na úbytě. Přátelé, každý samozřejmě teď sbíráme síly na to, jak zvládnout tuhle těžkou dobu a někteří herci a divadlo vůbec a umění myslím, že dostává teď asi hodně na frak a je to škoda. Takže www.donio.cz / Studio Bouře. Studio Bouře. Pokud chcete podpořit Studio Bouře, pokud chcete podpořit divadlo, divadelní tvorbu, tenhle úžasný hlas. Děkuji. Tak je to možný. Budem rádi a já budu rád, když se prostě potkáme třeba v zase nějakým jiným časem. Jak se říká, pan Verech říkal naschledanou v lepších časech, ale já bych radši, aby to nebylo jako čas budoucí, ale čas přítomný. Věřme tomu, všichni, kteří nás dneska sledují, všem přeju pevný nervy, protože ta doba je fakt velmi zlá, velmi těžká. A musíme věřit tomu, že to fakt jako zase se někam překlene. Takže kdo je zdravý, fandím. Kdo trochu onemocněl, fandím tomu, aby se uzdravil. Abyste měli pevné nervy, abyste se měli hlavně rádi. Protože už teď to s těma nervama trošičku cuká, že? Což se vůbec nedivím, ale věřme tomu, že to přežijem a že to bude dobrý, protože já jsem byl vždycky děsně spokojený, že jsem se narodil tady v téhle republice, protože to, co my jsme tady zažívali, to bylo naprosto fantastický a to, že jsou blbci mezi náma, ty jsou všude na světě, to se nedá nic dělat, ale pojďme se držet takhle nějak vzájemně a pojďme se na sebe usmívat. Tak jo, takže s úsměvem do života a zase někdy na viděnou a naslyšenou. Mějte se krásně, naschle. Tak. Díky, že sledujete náš kanál Suhoné Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/suhoneuniverse a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suhoné.cz.